No jo, nohu tam, tak já nevím. Pod dohledem policie. Mávejte, hodně mávejte. Určitě. A teďka se připravte. Ke mně nahoru bude první veterán. A je to borec Ivan Sua.
CK pedál. Takže Jindra si asi zaslouží samozřejmě dvojnásobný pivo. Takže Jindrovi dám ještě, podám mu ruku. Podám mu diplom, něco mu nechám říct a pak se pustí do toho piva. A taky samozřejmě musím poděkovat Milošovi, že teda nás hobíky dokázal poslat sem na ten post. Není to tak vyhraněný. Díky Miloši, ještě jednou. Takže děkujeme Milošovi a teďka chlapům popřejeme, aby jim to pivo chutnalo. Takže chlapci, do dna, do dna, do dna. A dejte si do plna. Hele. Možná, že by si dal ještě jedno. Měl šlapat, jak umím chlastat, tak bych byl vyhrál. Pořádá žízeň teda. Takže ještě zatleskáme. Ale já vás chci upozornit, že na 3. místě mezi nejlepšími ženami se umístila Monika Koržíková. Takže máme tady Moniku. Monika je na 3. místě jenom náhodou, protože staví barák v železnici, že jo, který stojili, jak by byla vepředu. Ten by to měl jet, ale ti říkám. Takže Moniko, počkej si ještě na další kolegyně. A já si už netroufám, abych se do toho plet. Já to dám Jindrovi. Má taky permanentní defekt. Takže na krásném 2. místě v kategorii ženy se umístila Iva Kotková. Prosím, udělejte bordel! Tady ti přidám. A můžeme se dostat k hlavní ceně tohoto závodu. Tým se jmenuje Unterholz, o jeho názvu se vedou dlouholeté spory, kde tento název vznikl. Ale řekněte si všichni Unterholz! Unterholz! A na 1. místě se umístila žena s 2 dětmi, kterým je 3 a 1 rok. A je to Alena Macourová! Underholz. A teďka holky, ukažte to veteránům, anebo i těm vítězům, co budou po vás, že si s tím pivem poradíte. Takže dobrou chuť. Jo. Jedem. Exáček. Jo. To je 3. místo. Dopito. Ještě kousíček, dělej, dokončí to, jinak vracíš diplom. Holky, děkujeme moc za krásné výkony. Zajeli jste takový legendy na kole, jako jsem třeba já. Ještě jednou bordel, odcházejí ze stage. Děkuji.
Hele, je tady ještě nějaká jedna kategorie. Všichni je známe a nechápeme to. Já teda neznám časy, ale já se zeptám těch vítězů na ty časy. Já se jich zeptám na ty časy, protože já je neznám, já nevidím do výsledků. Ale jako jsem nechápal, že dokázala Monika Kordíková být třetí, tak pořád nechápu, že zase Petr Koldík třetí. Takže Petře, pojď. Proč plácal mě, kurva? To zítra Korda zastavuje, půjde. Jindro, dáš si druhýho? Vezmu si druhé místo a na druhém místě v kategorii muži se umístila dlouholetá legenda a jmenuje se Štěpán Trmata! Ale asi to je tak 2-3 roky, jsem potkal jednoho chlapa v Turnově, já jsem z Turnova, prosím vás. A když jsem byl v Líčíně, ale potkal jsem se s jedním klukem takovým a bavili jsme se u Cidliny, ne, tam je Jizera, u Jizery, co jsme, jak si a jestli se známe nebo se neznáme. A pak jsem ho potkal na stupních vítězů a letos je tady zase. A je to Václav Cirány. Takže Vašku, jsi skvělej a ještě tě tady už asi uvidím, viď? Takže tohleto jsou 3 borci, kteří si teďka dají to vítězný pivo a pak se jich ještě na něco zeptáme. Berete to? Skvělý. Takže teďka chci slyšet aplaus. Chlapi, užijte si to. Výborně. Štěpán taky samozřejmě. A Václave, máš toho dvojnásobek, pojď! Hele, skvělý. Ale já jsem vám něco zatajil a vy jste neslyšeli ty časy. Takže já teďka udělám takový pár dotazů takových, samozřejmě, kde se bude trapný, ale přece se něco zeptám. Takže Korďo, my se známe dlouho, viď? Oh, 40. Hele, Korďo, jaký byl ten čas tvůj? Já nevím. Takže Korďa neví, jaký měl čas, podívejte se do výsledku, jestli vás to zajímá. Jdu se zeptat Štěpána. Štěpáne, chutnalo ti pivo? No cílový moc ne, ale tohle bylo lepší. Takže Štěpánovi teďka na tom sejši pivo chutnalo a Štěpáne, ty znáš svůj čas? Ne. Štěpán nezná svůj čas, podívejte se do výsledku. A teď, Václave, chutnalo ti pivo? Bylo to krásné a bylo toho mnoho. Takže viděli jsme, že to byl tuplák a teďka samozřejmě taková zákeřná otázka. Znáš svůj čas? Neznám, ale byl to krásně strávený čas s přáteli. Takže kdyby vás zajímaly ty časy, tak se podívejte do výsledku. A teďka, než je propustíme, samozřejmě mezi kamarády a ženy a ty přítelkyně, tak ještě je potřeba vědět, že tady máme putovní cenu, která se přemístila od Kordi k Vaškovi.
Držete asi dobře. A aby jsme to trošku zkompletovali, aby jsme si uvědomili, kdo byl první, druhý, třetí a že byly 3 kategorie. Poprosím veterány a holky ještě jednou nahoru. Uděláme fotku. Potlesk, jedeme,